Tak jo, tak jdeme, těch... podívejte se, tady nám píše Zeus, I beat you for... Já mu na to napíš, já mu na to napsal do piči a Galvi mu na to napsal, jestli mu nevykouří péro. Já myslím, že to mluví tak za všechno. Tak on se s ním sadil, že když praje, tak mu jeho dětský penis vykouří. A pěkně chrupatý penis. Ježišmarja. To jsem možná ani nechtěl vědět. Jo. Tak jako ten Zeus, ten tě nachucuje, viď? Teda ten Zeus, ty vole, ten Protos. A je to všechno jinde, že? Tohle to nepobíráš, no. Ne. Ale jo, no diváky vždycky baví, když jsou lidi ožralí. To už to, kolik už máš toho? No vy ne. Já jsem bolem... Já tě musím dohnat hodně rychle, jestli chceš. 48 hodin zhůru. Mám tady Amundsenku. Ale já drogy neberu. Přísahám, že drogy neberu. Já mám prostě jenom dobrou náladu, protože jsem byl s nejlepším kámošem, vole, na grilovačce a fakt jsme si to, vole, užili, vole. A je. Bože, ale drogy neberu. 48 hodin zhůru. A nejste jenom teplý nebo tak něco? Hej, ne, kámo. My jsme nad tím přemýšleli, že bychom, vole, jakože ošukali, vole, nějakou, vole, buchtu jako ve dvou. Ale vlastně jsme si řekli, že bychom se styděli před sebou, vole, takže asi teplý nebudeme. Jako je tohle video. Dáme ten random. Carter, no dáme random. Natáčím, jo? Tak, a zase... klikněte na toho veterána, ty vole, já to mám nakliklý sám. Ti už jsme dva. Jo, už jsem, počkej, to já jsem... To jsou těžký wavy. Kde vidíš veterán? Nedával ani tam ty předtím. Kde je veterán? Veterán je pod random refinet. Je tam 3x a pod tím, vole, je veterán. Vůbec nikde nic nevidím. Na pravé straně tabulky. Jo, veterán, tak jo. No, tak jsme tři, ještě jednoho. White. Ne, ne. Asi nechce, no. Asi není veterán. No, máme všichni RR. La la la. Koko, to debilní, vole, hej, to bych tak nasral do držky, píču. Hej, Zeus už je prostě kripl, vole. How I will suck? Too much, bro. Too much. Ne, uchyl. Kurva. Jak budeš kouřit, se tě ptá, no. Já si myslím, že, vole, jako nesakujem to vůbec, no. První wave posílejte Mariňáka, ono to sice nic neudělá, ale dávám to dva inkom. A není Rouch lepší? Není, je strašně moc rychlej. Roučisko. On to přeběhne a zdechne dřív, něco udělá, takže bych tam poslal Mariňáka. Jasně, protože on jakoby z dálky kropí. Přesně tak. Ale zrovna toho buildera, který ho nesnáším a neumím za něj, já je ošklivý, plesně jež zmrt. Počkej, kde seš? Kde seš, vole, ode mě? A Galvi, ty máš úplně to stejného. Musíš tam dát tanka, vole. Hej, ten je dobrý, kámo, ale, ten je dobrý. Tanka tam dám, mechanikál a, vole, s tím se dá zahrát hodně, protože on má docela levný jednotky. Jo. Ale čím musíš dělat asi hodně, nic co? Nic jsem chtěl, vole. Co jsi dal? Jak nic jsem to dal, a ty taky koukal. Taky. Chlapi, pak opět, jo, do té třetí wavky, vole, nebudujte žádný income. To oslabí jenom je. Jasně, baby. Tak jo. Jasně, bejku, dej mi žvejku. Ty jsi jiný bejk, no. Já jsem král, žádný bejk. Král. Král. Král jsem král, já, král, vole, ty jsi můj podanej, ty hajzle. Jsi, o, ale kdy jsi to nabral? Pí- co? Kdy jsi to nabral, hejzla? Ajajaj. To je jak, já jsem nic nenabral, to je krutá realita. Galvi je král všech fakerů a Lord Synchra je mocný. Až jsem z toho nemocný. Až je z toho nemocný, jo. Tak já nám kouknu na náš leaderboard. Ty vole, tak tohle White... to jsou pravý sakmeni. White má jenom 90, kurva. To podle mě nedá. White jde na diku. Teda kurva, Galvi už ani nevím. Galvi, no. Jako na to, že tam máš, vole, za 90, tak vole to jsi hodně marnej, no. Říkám, že to jo. Tak on jeho ten... tak on nic nepřijde, víš, protože, vole, on má income jenom jedna. Ho to nespomalí. Jasně.
No, to víš, že jo, easy game. Zeus, vole, ty budeš breče, ty kriple. To je taktika. Hele, mám udělat toho tanka za 65, nebo vylepšit tam toho zmrda za 105? Ej, hoď si tam, ty máš samýho, vole, míla, že? Aha. Tak hoď nějakýho, vole, damagera. Tak si pak tady máme dál. A všichni damageři stojí jak svině, víš co? Tak si počkej klidně waveku, no. To, já to už jsem jednu čekal. To radši půl, než abych to utratil, vole. Protože nebudu, mi to tam dáme. Já nebudu šetřit, ty vole, 190. Hej, kámo. Prostě... A to je další kolo, 190. Ty tam nemáš nějakýho normálního range, vole? No, tady to je víceméně range, možná, těžko říct. Tak to mě se pustili do range. To klidně pust, vole, ty nám tím dáváš income, jo? To je v pohodě, vole. Ale co bude mít on? Hej, to co zabije právě. Z toho bude mít, vole, víc než co zabijeme my potom. Jo, jo, jo. Teďka kluci, vole, minimálně dva jeďte income. Ale já to budu muset zaštítit. Protože Galovi nám nedal moc, no. Tak já teď ještě income jet nemůžu, bohužel. I když tak já to risknu. Ty nemáš pade? Mám. Udělám dalšího toho rangera trapnýho, nejtrapnějšího, uchylnýho, smradnutýho, plesnivýho. Tak, pak mi řekni, kdy tak máme začít šetřit zase gas. Jo, jo, pohodě. Já teďka gas, vole, moc je nemůžu, no, ale prakticky neposílají te nic, no, momentálně. Jsem chřel, ty furt posíláš tě marňáky, to neposílají. Jo, on, jde, on tím taky získává income, jo. On, no, vole, jedu jenom income, no, jakoby. On díky tomu taky získává income právě. Ale Galvi, ty snad teďka dobře doběh, takže ty to taky dáš. To těch nic, no. Co mě udělat minulý kolo, dal bych minulý kolo, tyjo, to bylo dobrý rozhodnutí, on je silný. Asi ti trochu chybělo, no. No, já jsem ho, ne, nechybělo mi nic právě. Ale nevěděl jsem, jestli udělat tamto nebo tamto, a stejně jsem udělal tam, co jsem chtěl minulý kolo. A je dobrý ten pulverizer, jo, máš, nebo co jsi to udělal? Jo, pulverizer, no, ten je dobrý, no. Jo, taky na něho koukám, a no. A co, jako co je ten build BB 2003 Brawler MK4? To je ten první za 30. Zeus začíná být arrogantní. Ne, za 70. Jako. Zeus začíná být arrogantní. Jo. A to je kvůli tomu, že má malý penis. Jo, no. Musíme ho vydrtit, já jinak budeme za trapáky. Jo, no. Hodně rád bych ho vydrtil, tyvo. Tyvo, nestih jsem to postavit, no tak jdu další inkam. Buďte v klidu, já tam teďka jedu, vole, tak seriózní damage, vole. Tak to jáhle nedám, ty vole, snad. Já to taky dám na pohodu, hele. Jo, nic mi neumřelo. Klidně to nedej, vole, posíláš to jenom nám, buď v pohodě. Ale dáš to. Je dobře. Tak, já teďka hodím prvního encordera, ne, naopak. Já ještě pořád pojedu. Do množství jednotek. Jinak myslím si, že ohledně damagerů je lepší jet množství než kvalitu. Jako range. Jo. Jo, vždycky vole mít dobrý tanky. Ale každopádně jako ohledně damagerů lepší to tam valit na množství. Aha. A jenom prostě můj názor, jo. Neříkám, že je to ultimátní pravda. Každopádně mi to vždycky vychází. Tak to je dobře. No, není. Tyhle mě to snad projde. No, kluci, já se kouknu na skorečka a White je hodně pozadu. A Adame, ty momentálně taky, protože já už jsem na 456, ty seš 315, což nás teďka nejslabší. Ty jo, dávám to. A ty valíš inkami hodně, že? Ano. Jo, ty jsi na 400. Máš to, vole, zrychlený? Ještě ne. Za těch 60? Ne. Tak to jsi měl dělat, vole, dřív, než jsi udělal trojku. To je matika. Jo, to je matika, protože když zlepšuješ, vole, z dvojky na trojku, tak získáváš 33%, když uděláš inkam za těch 60, tak získáváš 40%. Ono se to nezdá. Dobře. Ale v koncové jednotce to dělá hodně, no. Jasně, tak tam všechno propočítaný, to je jak dick, ježišmarja. Ne, nesem na mě, prosím tě, s tvým kamarádem, s tvým přeš na nohy. Dick s tvým alem, ne? Tak kluci, a teďka čekejte dvě liney a budeme to zase posílat. Sereme na to, vole, a pošleme tam něco dobrýho.
Takže teď už nejsem posílat. Teď ne, teď ne. Teďka to jenom co nejrychleji zlikvidovat. A budeme dobrý. To by bude vždycky nejlepší. Jo, oni nám tím, že nám vlastně posílají na nás ty lehké jednotky, tak nám dávají inkam jenom navíc, vole. No a aspoň víme, že na nás nejedou nic těžšího zase. Potom. No jasně, a nemůžou potom jet nic těžkýho, přesně jak říkáš. Já teďka postavím druhou mezosféru a ještě jedna lajna a po ní posíláme tentokrát na bose. To no, bude boss už? Po další lajně. Jo, tahle, tahle a potom posíláme. Aha, to nějak rychle uteklo ty vole, tahle to hra, rychleji než předtím. Jo no. Jo. Jo. Tak hovno, tak ještě jedna lajna po nich. Aha. A teď tak. Si myslím, že nic neposlali. Já se kouknu, jak jsme na tom... Jo, něco poslali, tě. Něco mi dalo plus 2. Kluci, já mám 624 a vy máte tak průměrně 500. Čili já bych vás poprosil, abyste teďka vybudovali nějaký jednotky. Pokud možno tak damagery. A teďka jim můžeme buď poslat mediky, anebo počkat a... No jako můžeme poslat mediky, anebo naopak gole počkat a bude to na Immortal, aby to mělo stačit. Dobrá, dobrá, Immortal. Hm. To já budu mít už na motoršipku možná. Dejte nebo si možná... dopředu... Kluci, dejte si dopředu jednoho tanka, který bude na oběť. Úplně na oběť prostě. Nejjednoduchýho, nejlevnějšího. Jo, úplně ale někam. Ne další vejšce, to už nemá cenu. Jo. To chtělo v téhle. Já jsem vám to řekl později, sorry jo. Tak já to stejně asi dám, takže... Jo, to dáš. Já jdu teďka dvakrát inkam. Mám 200 gasu. Já mám nějakých 100 skurvených 30 a já to skipnu, vole, ani úplně nahoru. Jo, tak já nevím, tak jestli mám poslat Firebata nebo jak? Já mám 130 teď. Teďka prostě posílej to nejsilnější, co můžeš. No já chviličku počkám, uvidíme na co. Je lepší Marauder nebo Goliath? Ne, teďka je boss wave. A počkej, co mám poslat? Jestli Marauder je nebo... nebo Goliath, asi Marauder. No je tam. Já tam pošlu dvě jednotky, doufám, že mi to vyjde. Jo, vyjde. A teďko... No. Teďko, ať se děje vůle boží. Jo no. Tak jsme na tom. Jak nic. Jo, to bude. 81, hlavně ho musíme dát ty vole, všichni. Jo, já jsem ho dal. Super. White ne? White ho nedal, ale to nevadí. Já a ho teďka ještě pojďte inkam, teďka pojďte inkam, kluci. Protože jim to prošlo. To je jedno, že nám, že vole, jim to prošlo vole v pěti lidech. Hele, Zeus zase machruje. No, on je pořád dobrý. Hlavně, no, že mu... to ví, že jo, ty vole. Já s tím medikem je tam ještě pěkně trochu dohýluju, vole. Kurva, kdo poslal, vole, tu? Motoršipku. Motoršipku? To nevím. To je někdo já... to tak, vole, moc dobře. Já jsem udělal toho Farbata, ale... Vlasy White. Ale jo, on to nedamageoval, to je v klidu. Ale prostě víš jak, my jsme teďka získali. Protože my teďka zabijeme tady od Whitea. A opět máme větší prachy. Já teďko pojedu jenom inkam, když jsem zvládnu bossa v pohodě, tak jsem zvládnu i tohle. Já teďka musím dát supply report a pokud možno tak opět jo, maxujte damagery vzadu. Čím víc, tím líp, nemaxujte to ohledně kvality, ale ohledně kvantity. Až tak do třicítky. Po jasný. Třicítce můžete... Pošlu jednoho Immortála ještě. Jsem tam poslal dárek. Navíc Immortála. Já už mám vole, docela chuť tomu Zeusovi začít psát, vole, že prostě dostane po píči, vole. To ještě pořád nechci Asi to ještě pořád nechce vědět. Nechce to pochopit. Jedna bysme nedostali, to by bylo zlý, jo. Ale Galby zatím jsi na tom nejlíp, tak... Tam je, vole, smutný, když se, vole, bojíš, no.
Já se nebojím, vole, ale tak jako, víš co. Na to z nás nejlíp, vole, tak je to smutný. Já jenom konstatuju, vole. Jo takhle, ale víš, že nemáš kecat, dokud to nemáš vyhraný, víš, přesně jako ono. Protože když pak dostaneme, tak on se nám bude smát do konce života. Jo, jako života, pak budem za idioty, to je pravda. To je kreten. Pane, co píše dement, jako co nás to zajímá, tyho keci. In conference press. Ty vole, on by si nás zahodil do konferencí. Ne, já s ním nechci mluvit, vole, abych ho musel vyhejtovat. Tak počkej. Jak jsme na to? Já to mám 848, Galvy 855. Sincher 820. Tady tu waveku jsem vynechal, že jo? Já pak pustám něco OP. Já taky, teďka vynechal. Jsem poslal CJ jednoho. Další wave je silnější. Než jde na škole. Jo. Co dělá vůbec ten TI-2J, N2 a Wake satelit? Designuje priority monitory. What? Alias plus jeden attack range, max of 3, aha. Alias dává attack range, jo. Ale já to dám. Jaký má radius? Já to dám, ne. Aha. Já jsem to tentokrát nedal, já jsem šetřil na silnější jednotku a jako já ji budu mít, jo, ale... Aha. Nečekal jsem, že mi to projde. Jsou nademidžovaný jako prase, bo. Takže jako nám se nic nestane jako týmu. A budete mít zase o něco navíc. Já už teďka pojedu Vardeny místo klasických tanků, ono to nějaký bude. Aha. Mě zajímalo, co ty kreténi kece za píčoviny, ty vole. Oni se baví o nějaký... Já ti to můžu překládat, jestli chceš. Já tomu rozumím, ale já nemám často číst, víš? Já se soustředím na hru. Kolik dostal, já vždycky, vole, přečtu jednou, vole, a už jsem zmatenej, co se děje, vole. Ale tak to je prostě idiot, vole. On se tam pořád snaží, vole, být, vole, asi luxusně vtipný a nejde mu to. Já tam posílám CJ a jsem zvědavý, jak mu bude, vole. Už se mě nasral, vole. Jako je opraváře, jo. Ale poslal jsem to, vole. Já si poslal nějakého opraváře teďko. Tak to určitě vyhraju s opravářem, ty vole. Právě s tím mám Battle Drama, ty vole, ten CJ udělá strašně moc. Tak mě toho prošlo, já jsem teďko dvě kola. Prdeli. Co tady ohání teďkýma bohama? Já vůbec ty jednotky neznám, teď jsem přišel aspoň o 100 minerálů, pač ty jednotky neznám. Ahoj, no jako, vidíte to, síť. To no, jsem čau. Poslal já, no, nemyslím, že. Kecám s kamerou. Nebo že bych nic neposlal. O, kdo ví. Sorry chlapi, za tohle to vyrušení. Chodě, no, jsme zvyklí od postava. Mami, zavři prosím tě. Co bych poslal jednoho templáře? To je lepší. Teďka bych právě naopak ještě pořád vydržel s posíláním. Naopak bych postavil supply depot. Abyste mohli postavit víc jednotek. Tak kurva, co s tím, co s tím, co s tím. A já už jdu upgradeovat ty vzadu. Ať je nějaká legrace. To je... Aha. Jo, Pokémon text. Někdo se tady baví o teologii, o bozích, vole, a ty tak mu napíši, že to je něco z Pokémon, že je něco mu napsaný v Pokémonu. Jinak to normálně nedávám. Mě to začíná procházet. Co jsi říkal tam, ne? Musíš postavit, podívám se k tobě. Tanky. No, teďka to nevidím, ale potom ti zkusím poradit. Podle mě tanka nějaký. Počkej, a mně nic neprošlo. Ale jasně Galvy, tobě ne, já mluvím se Sichrem. Aha, a já jsem ti rozuměl Galvy a počkej. Jo, já jsem ti chtěl právě pogratulovat, vole, že máš ještě lepší vole obranu než já. No, tak to furt může. Ale já mám zase větší inkám. Tak jo, co myslíš, že mi chybí? Tanky? Podívám se. Jo, ty máš dobrý damagery, ale chybí ti tank. Not enough minerals. Jo no, to je... Jsem dělat víc tanků. Já teďka musím... Kurva. Postavit jedno a pokud možno tak ještě vylepšit. Jo, vyšlo to. A posílám za 200 dalšího CJ. Jsem taky poslal CJ teďko, on. Ukáž, co tam máme. 3 CJ, ty vole, to bude dobrý. Máme dobrý kolo. 4.
Pecka, jestli jsi to stih. Mě tady hodil Kolosus, ale já tam. Já to jenom taky si, že jo. Mě vysekají normálně vždycky ty rangery. Ty já jsem toho vůbec nedal, vůbec to, nic. To mi určitě pozval ten, poslal ten Zeus, ty vole, ale dostane vůbec poprky, jsem nedal. Ten kapic, vole, a on bude smutnej. Vůbec nedávám, čum ty mám 1100. Ty vole, prošel ten tank, vole, se s tou HP. To si děláte prdel, ty vole. Jako já dám hodně, ale tohle bude docela hard. Ty vole, že nás dá, jo, no to snad ne. Upgradeovat to. Já nemůžu, no. Já jsem poslal teď toho CG-e. To nedáme. Tak nic, GG. Tak se nám Zeus může smát, ty vole. Tak si myslím, vole, že myslím Galovi říkal, že mu asi vykouří pédo. Tak se mějte, zdar. Zdar. Čau, mějte se.